Teďka to bude zase ochutnávka, ale bude to dubajský čokolády. Myslím si, já jsem to jakoby hodně dlouho hledal, že jsem to chtěl ochutnat a teďka to jdeme ochutnat. Já jsem mi trošku polámal, to nevadí. Že jdeme ochutnat. To je ok. Takže jakože mega šupavá. Lepí se to na sobě, ale jako mega dobrá. Dávám jí 8 z 10. A doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, odběr a čau.